Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána, klasicky vás zdraví na dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a co budeme dneska rozbírat, Klučino? Prestupy, špekulácie, či už teda Manchester City, Real Madrid, Manchester United, Barcelona, takže je toho poprvé veľa, takže můžeme začať. A začneme možno Manchester City, kde se toho zatím veľa neudialo, ale veľa se toho udiať může. Začneme možno správami, ktoré které by nás veľmi potežili ako fanúšikov Manchester United a to je odchod Pepa Guardiolu, ktorý <laughs> povedal, že on v žiadnom prípade nevylučil to, že podpíše nový kontrakt, iba to, že povedal, že je bližšie k tomu, že opustí City, ale že nepovedal, že opúšťa City a že stále ten kontrakt môže nejako podpísať s tým, že vlastne v City je 8 rokov a že určite tam neostane ďalších 8 rokov, takže preto je bližšie k odídeniu z klubu jako k zotrvaní. Jo, ale toto jsou úplně, že jenom prostě keci, Protože na začátku, že jo, víš, co, když tam byl čtyři roky, tak taky tam říkal, že tam určitě nebude další čtyři roky, víš co. Mm -hmm. takže, takže to si jako nemyslím. Jako můj pocit, uh, jako že Guardiola versus City, tak je prostě, že ani on sám momentálně fakt neví, jestli podepíše nebo ne. A podle mě jediná věc, na který to závisí, tak je přístup hráčů v téhle sezóně. Že on pokud uvidí, že ty hráči za ní furt bojují, furt jsou hladoví, protože prostě hrozně moc toho vyhráli, a, a ten hlad z těch hráčů prostě může odejít, takže já si myslím, že pokud mu hráči ukážou, že jsou fur hladoví, že furt chtějí, tak podepíše jako nový kontrakt. A zároveň si myslím, že je to i jako dobrá strategie, protože myslím si, že asi všichni hráči chtějí, aby zůstal, nebo minimálně 99% z nich, takže budou prakticky bojovat i za to, aby si udrželi Guardiolu, protože ví, že ať už přijde kdokoliv jiný, tak ten trenér bude prostě horší. A pro jejich kariéru to je taky horší. Čiže myslíte že to je pri rozhodování klíčové, že přístup hráčů? Myslím si, že je to jakože naprosto rozhodující, no. A nějaké jiné ponuky nebo něco. co tam nemyslím, mě, si, ne, nemyslím si. Já ne, nevidím jako nějakou ponuku, která by mohla cokoliv změnit. Protože do Barcelony řekl, že se nevrátí mm -hmm. a tím máme tu, tuto největší lákadlo pryč. A Kamina by mohli? jít, tak jako může jít zpátky do Bayernu, mm, jako víš, co tam dokáže. Tam pokud nevyhraje ligu mistrů, tak on, i kdyby tam byl 6 let a 6 vyhrál vyhrál Bundesligu, tak všichni řeknou, že to je zase fail. Takže mm -hmm. tam se ti nevyplatí prostě jít. A prostě v Bayernu by tu ligu mistrů musel vyhrát třeba dvakrát ještě. Protože víš, i, i ještě i kdyby vyhrál jednou, tak je taky takový, jo, vyhráli, ale spoustu z nich vyhrálo z těch trenérů. Víš, takže tam nevidím, že by to byl nějaký úplný jakoby milník. A plus, když bude vyhrávat ligu, tak to nikdo neocení. Za mě to ostává na PSG, národní tým, alebo Juventus. No, no, je, no právě, jenom že si vím, že Paříž, tak ta je to stejný. Tam budeš vyhrávat ligu, nikoho to nezajímá, tak každému úplně jedno. Tam jediné, co bude lidi zajímat, je Liga mistrů. To, je stejný případ jako v Bayernu. vyhraješ ligu desetkrát za sebou, no a co? Všechno to je jasný, ne? Hmm. A, takže proto je to si tak specifický, protože ta Liga mistrů je prostě loterie. A nemusí vyhrát každý rok nejlepší tým. No a Guardiola může prostě v té Premier League dokazovat, že když vyhráváš pravidelně Premier League a ničíš pravidelně Premier League, Tak to stačí. Tak, tak naprosto stačí, protože to je stejně jako kdyby si pravidelně ničil La ligu. Mm -hmm. Jo, Víš, kdy, kdy, kdyby si kdyby si šestkrát za sebou s Barcelonou vyhrál Ligu, tak jsi za krále. I kdyby si nevyhrál Ligu mistrů, úplně v pohodě. Mm -hmm. Souhlasím. No. Takže, ale v momentě, kdy nechce do Barsi, tak odpadává za mě ta jakoby jediná možnost, kam by mohly jít, aby to jak, jak kdyby dávalo smysl. Jinak si myslím, že je pro něj prostě lepší city, pokud hráči budou furt hladoví. To je jako dost důležitý a já se docela divím, že se nedějou nějaký příchody, odchody, že vlastně <hým> přišel, přišel jenom sávio. A, a třeba se to ještě stane, ale docela by mi to i dávalo smysl primárně skrz nějaký okysličení toho kádru a přivedení mladých hladových hráčů, což splňuje samozřejmě ten Savio do těch křídelních prostorů, to bude, to bude skvělá posila, že No s těmi příchodmi je to také trošku komplikované, lebo Pep Guardiola se vyjádřil, že neočekává, že někdo přijde a někdo neodejde. Že on očekává, že ten tým zůstane pohromadě, a je to zrovna, že já si, vlastně Savio bude jedinou posilou. Já si myslím, že ty přestupy se stanou. Ale stanou se, protože nikdo odejde. Mm -hmm, mm -hmm. Víš, když, když odejde Alvarez, a, no, příklad, odejde Alvarez, musí někdo přijít za, ní, za něj. Když uh, odejde Ederson, přijde někdo za něj. Asi to bude spíš náhradním, že Ortega by měl být jednička, anebo někdo, kdo bude bojovat s Ortegou o jedničku. Ale, ale určitě někdo přijde. Mm -hmm. a, a uvidíme samozřejmě, kdo všechno... Jo, může, může jít třeba Mateuš Nuněš, který moc nehrál. Jo, těch hráčů, který, který tam můžou jít, je, je podle mě taky víc. No. A když ešte ještě při tom, že nikdo teda neodýde a nikdo nepríjde, tak myslím, že to může stačit na obhajobu titulu, protože Arsenal posilnil vlastně defenzivu Calafiorim, posilní zřejmě zálohu Merinom a stále se hovorí mm. o tom, že ještě má přijít nějaký bombarder útočník, tak myslím, mm. že to City bude stačit, že když neposilně. Minulou ne, sezónu nestači. už nebyli tak dominantní. Nebyly, nebyli, no. Um, jako, či to bude stačit nebo nebude stačit, jako furt za mě budou největší favoriti. Mm -hmm. I, když, I když už nikdo nepřijde a do Arsenalu přijde ještě útočník a Amerino, pořád pro mě si ty budou favore číslo jedna. Dostali jdeš na prvé místo? Určitě. Mm -hmm, za, za mě asi jako. Kámo, to jediný, kdybych je nedal, kdyby odešel Kevin. Mm -hmm. Kdyby odešel Kevin, tak raz. tak favorizuju, tak favorizu, jako, jak kdyby Arsenal, což si nemyslím, že se stane. Kevin podle mě odejde až po sezóně, mm -hmm. ale nemyslím si, že odejde jakoby letos. A klidně bych si na to i vsadil, že neodejde Kevin teďka v létě. Mm -hmm. a, a proto je to jeden z těch důvodů. A plus si ty má jako, jako kompletně samozřejmě výborný tým, Mike Guardiolu. Ten Savio ti přidá do těch křídelních prostorů hrozně moc, protože Grealish byl minulý rok špatný. A vlastně jediný měl s samozřejmě foutna vpravo, ale potom. Uh, ne, nebo, nebo samozřejmě vlevo, ale ale myslím si, že ten Savio ti dá to, že Bernardo právě nebude muset hrát zprava, bude tam moc hrát Foudon, a vlevo se o to bude být sávio Savio s Dokuem. Mm -hmm. Plus Savio samozřejmě může hrát i zprava, že jo? takže Foden může hrát i uprostřed. Jakoby myslím si, že ten příchod Savia je jakože hodně klíčový, protože je to tahový hráč, který v City jako moc není. No iba Doku. A... Jo, iba Doku a částečně i Foudon, ale primárně jako Doku. A, a zároveň může hrát na obou dvou pozicích, uprostřed si nemyslím, že bude hrát, ale může hrát na obou dvou krajích. Mm -hmm. Já myslím, odchodu, že klíčová posila. K tomu odchodu Kevina De Bruyneho se vyjadil už i je právě Pep Guardiola, který povedal, že s ním ještě nerozprával, ale klub ho informoval o tom, že nedostali žádnou ponuku, že neví, co se děje, ale že doufá, že ostane a že je tu na Kevinovi, ale že mu bylo povedané Guardiolovi, že že vraj ostává to jsou nějaké nejaké vyjadrenia. Veme, že v médiách se už objevily objavili správy o tom, že Kevin sa dohodol, potom to Fabricio nejako poprel. Ale já ja jsem taký, že kurva, že to sa fakt ještě může udělat, že odíde. Nemôže, Nemůže môže, keď... může. může. Určite může. Preto, že keď když žiadna já... ponuka ešte neprišla, to znamená, že ešte prísť může. Toho šumu je tam hrozně vela A já ja jsem taký, že ty vole príde nejaký Itihad, Al Hilal alebo niečo a fakt mu dajú brutálne peniaze, dajú mu možno to, čo má Benzema a zdekuje sa je to samozřejmě možný. Já jako mm. neříkám vůbec, že to není možný, ale že kdyby jsme měli jít do sázky, tak já mm. víc myslím, že zůstane, ale je to za mě 60 na 40. Není to vůbec jistý. No ne. A to by bylo extrémný pruser, průser, keby ne, ne, to by bylo obrovský průser a, a... Otázka zase, jestli by, jakože oni by ho jako by pustili, že to je ta filozofie Guardioli, že prostě pouští hráči, který, který nechce, ale myslím si, furci myslím, že i kdyby tam byla ta nabídka, tak se furt s ním dá mluvit, i kdyby chtěl odejít, tak se s ním dá mluvit. A je to takový, že, hele, my tě pustíme za rok, protože ti končí smlouva, vydrž s a prosím tě ještě rok, ať máme čas najít si za tebe náhradu. Myslím mm -hmm. si, že i takovýhle scénář je jako dost možný, že to nebude tak, že Kevin najednou začne trucovat a přestane chodit na tréninky, protože chce odejít do Arábie, ale spíš to může být tím stylem, že buď za něj dostanou raketu, že jim dají třeba i 60 milionů za něj. Jo, že to bude prostě nějaký ústřel a za ten by ho pustili asi hned. Ale nebo když to bojíš budou nějaký drobný, nějakých 20-25 milionů, tak tak si myslím, že spíš se budou snažit s Kevinem komunikovat, přesvědčit ho ještě na rok a pak se samozřejmě nebude jako prodlužovat smlouvu. Mm -hmm. Ale může to být velmi zajímavý rok 2025 pro Manchester City, mm -hmm. protože jak by odišel Guardiola a Kevin De Bruyne tak to jsou obrovské rány prostě pro ten tým. To je masakra, no. Ale to si já nemám představit, že čo bude následovat. Já jsem se snažil nějakou hmm. najít hráčov, že ktorí by mohli nahradiť Kevina De Bruyneho a ono, všetky ty grafy a podobně vám vyplujú většinou iba jedno meno. a to je Florian Wirtz, který právě bude dostupný v roku 2025, hmm. ale zas aj Florian Wirtz, no prostě Kevin má už to zkusenosti, má prostě takovou tu mágii okolo seba, má takovou tu finálnou prihrávku, co podle mého názoru Florian ještě nemá. Ale mm -hmm. že on se nějakou, štat, štatisticky, je on prirodzenou náhradou za Kevina. No, tak, nevím, či se do toho nějak zapojí Manchester City o rok, ale... To je podle mě jistý, že se do toho zapojí. Myslíš? úplně, jakože já jsem třeba úplně přesvědčený, že City bude jeden z hlavních kandidátů na, na věrce, pokud se mu povede i tahle sezona samozřejmě, jo. No, tak samozřejmě tak nevyhoří. to no, no, jako druhá, druhá věc, věc no. jo. ale, ale pokud uh, předvede podobnou sezonu, tak jsem přesvědčený, že, že si ty budou jedni z hlavních kandidátů a vůbec by mě nepřesvědčilo, kdyby skončil věc právě tam. Mm -hmm. Jo, ale samozřejmě bude hrozně těžký nahradit Kevina, kámo, to je prostě jak když uh, jako možná je to trochu nadneseně, ale je to jak když prostě Real nahrazoval Ronalda nebo Barca, Barca Messiho, což samozřejmě oni byli ještě vyšší level, ale, ale pro mě důležitostí hráče, pro ten tým a pro herní styl, tak jako, je Kevin podle mě na podobný úrovni, prostě no. Souhlasím, a to je prostě fakt, ale jakože to vůbec není mimo, podle mého názoru. Protože mm. to je takaj, taký hráč, že prostě, ako nahradíš, nevím, Ronaldové góly, jako nahradíš Messiho genialitu, mm. Ako nahradíš prostě Kevinov Wargrade spojený s uh, tou takovou mágiou, prýhrávkou a podobně. Prostě ja, kámo, Kevin má všechno vyželma. No jasně. Pracovitý, výborný lídr, je produktivní a zároveň prostě září ve velkých zápasech. To prostě no takovýho hráče najít, je, to je skoro nereálný. To je to, je, to, je, to je, to je fakt neuvěřitelný. No, no je koho, jako, koho bys týpek... do 30 plus, koho by si do 30 plus povedal, že on teraz přijde a bez problémů nahradí Kevina, kámo je takého hráča nevidím vo světě. Že by si podlela, že 100%, hmm. že prostě hráč za hráča. Podle mě nahradit Kevina to je nemožné. A nemožné. Taky jako nevidím tam. Jako Firz, Firz má na to předpoklady, ale víš, má, má, má. No. do Premier League, nový systém, možná mm. nový manažer, no to zase nebude taky jednoduché, víš. Mm. Jako potenciálně třeba musí, ale ještě, ale ten je zase neprodejný, že jo. Mm -hmm. Ale v roku 2025 může být predajný opět, těž má tam kontrakty mm -hmm. a tak dále. Mm -hmm. Takže potenciálně musí, ale bych tam ještě jakože viděl. Protože ten je za mě jako ještě lepší, jak věc. Uh, ale to je asi hlavně tím, že on to dokazuje delší dobu, že vyřecňuje jednu sezónu, že jo. Um, jako částečně se tam můžeme bavit o Brunovi. Samozřejmě, že to není level Kevina, ale jako... Uh -huh. Bruno, má velmi podobný, Bruno má velmi podobný graf, jako právě Kevin. Xavi uh -huh. mm. <laughs> Simons. Aha. by mohl být zajímavá možnost, to mi taky napadlo až teď, to mě vůbec jako, že nenapadlo předtím. To by mohla být ty vole, hodně zajímavá možnost Xavi Simons, jakoby, no. Protože víš, že někoho, někoho z těchto hráčů už tam dostali. Ale samozřejmě jako takhle, my si řekneme tyhle hráče, ale ani jeden z těch, co jsem jmenoval, prostě není na úrovni Kevina. Ani jeden. Ani jeden, jakože uh -huh. prostě no go, no, takže jako... Samozřejmě ty mladí hráči jako, jako Musiela, Wirtz, Simons, tak... Uh, tak mají maj jakoby tu šanci se tam dostat na ten potenciál, ale nevíš, no. No právě. V médiích se ještě píše například o Danim Olmovi, který by mohl být v dispozici už aj toto leto. My jsme rozprávali, že si ty možno potřebuje záložníka. Bral by si Olma už toto leto. Nehovorím, že by to byla přímá náhrada za Kevina, ale prostě něco do budoucna, že ku Kevinovi a možno v budoucnosti za Kevina. 60 milionové ta cena přibližně. Výborné majstrovstvo a Európy. Já ti nevím, já já jsem tomu Olmovi úplně na chuť jako nepřišel. Ako ani já jsem mu nepřišel na chuť. Já se přiznám, já jsem mu těž mě přišel na chuť, ale záložníka potřebuju. Ty, samozřejmě jako dobrý hráč, to je jasný. Ale jako kdyby si měl vybrat, že jestli si vemu, že Xavi Simons, Wirtz, Musiala nebo Olmo, tak je Olmo na posledním místě. No, to je, to je, asi, to je asi jasné, ale na druhé straně k dispozici už toto leto, je, Asi ty potrebuješ záložníka, či zase budeme hrát s Kovačičem a s Nunešem? To byla tragédia. Kámo Kovačič za mě si svoje za... odohral, ale Puh. Ne, jakože já to vidím třeba tak, že právě příchod Sávia znamená... Že návrat uh... Rodri, Bernardo, Ke Ke Kevin, hej? No jasně no. Já jako to očekávám no, tak jako kámo ty nemůžeš mít přece na křídlech, že Foden, Sávio, Doku, Grealish a tři mm -hmm. z nich mít na lavičce aby hrál v základu Foudon s Bernardem na křídlech. To podle mě je nereálný. Jakoby. Neříkám, že se to nestane nikdy, ale nemyslím si, že se to stane ve, v drtivé většině zápasu. Já, já, si fakt myslím, že se Bernardo posune do prostředka no? a tím se vlastně vyřeší ten záložník. A za mě jako těžko, jakože určitě je Bernardo lepší než, než Olmo. Pokud se bavíme že oba dva hrají uprostřed hřiště. No tak já bych si Old, vybral Bernarda jako jednoznačně. Já mám -hmm. na něj samozřejmě obrovský nervy na křídle, že za mě tam jako nemá co dělat, je tam totál, totálně jakoby, um, No prostě můžeš tam mít lepší hráče na tom křídle, ale uprostřed je podle mě na prostej krále, jakoby. Mm -hmm. Já jsem protože... právě skeptický, že to Guardiola ještě chce tak vůbec postavit. Já jsem skeptický, že bude hrát Savio s Dokum prostě naraz. Víš, že já prostě dvě takové Kámo, foudon bude hrát vždycky. Si tam máš Fodna. Takže Minimálně dokud má, má formu, můžeme Tak, tak to je do... lepší. Tak, tak, min... Takhle, tak, minimálně dokud má formu, tak Fodun je jistota. To znamená, hmm. a, a, podle mě potom bude záležet, kdo z té trojce, Grealish, Doku, Sávio Savio, bude mít formu. Tak hmm. ten bude hrát jakoby, na druhé straně o, od Grealishe. A myslíš, že ještě možný sorry, sorry o, návrat, myslím, že ještě možný návrat Grealisha do středu pola? Nebo Foldenovi nevěřím, hmm. neverím, že ho dá do stredu, mě tam přijde taky, stra, taky strašně pojašený, že ztrácí protože že Guardiola to moc nemusí, ale Grealish? Myslím si, že by se to jako mohlo zkusit vzhledem k tomu, že tam máš ty tři čistý křídla, tak si mm -hmm. myslím, že, že bys to mohlo zkusit. Stejně si myslím, že spíš bude hrát Grealish uh, jako z kraje, ale myslím si, že se to jako zkusí v nějakých zápasech nebo v přípravě a uvidí se, jak to bude fungovat. Ale mě by ta varianta třeba Grill-prostě taky líbila, minimálně na zkoušku. Mm -hmm. souhlasím. Ale, ale minimálně já si nemyslím, že si ty momentálně potřebuje dalšího záložníka. Pokud ah, nikdo neodejde. Okay. Pokud okay. nikdo neodejde, že tam byl záložníka. No to jo, ale ten předtlak by tam byl obrovský. Mm, ale za mě verím dvojici Nuneš, prostě Kovačič, za mě to je prostě úplně nepodarené. No, Kovači si no, s odohrá za těch pár milionů, ale ten Nuneš je prostě hrozný prestrel. Ne, souhlasím, hrozný ale v tom prostě. případě Nuneš by musel odejít a přijít někdo jakoby za něj. Mhm. Mm jo. Víš, a, a s tím jsem, jako tak, s tím naprosto souhlasím, to je jasný. Ale, ale za mě, aby to bylo tak, že teďka ti přijde ještě Olmo a budeš tam mít, a plus tam může hrát Alvarez tak víš, že tam budeš mít takovou raketu hráčů. Otázka, či je, Alvarez bude hrát s Kevinem. Lebo Alvarez asi s Kevinem velmi nepamětám, že by nastupovali spolu. Většinou to bylo... V úvode, že prostě Alvarez nastupoval, Kevin bol zranený. Potom si mm. ich velmi nepamětám v dvojici, že by nastupoval a jeden, a druhý. Ako možno nějaké zápasy by sme našli, yeah. ale všeobecně som si ale to, to nebylo. Každopádně Alvarez je jeden z hráčů, který taktiež môže odísť, to vieme už niekedy od, od mája a teraz tie špekulácie opäť nejako, nejako objavili. S tým, že vlastně mm. Alvarez povedal, že v minulé sezóne som bol jeden z hráčov, který odhrál najviac minut ale potom v závere vlastne bol vynechaný v tých dôležitých zápasoch a že on chce vlastně nejako prispieť k tomu úspechu v tých dôležitých zápasoch, že si vezme čas na to, aby o tom porozmýšlel a uvidíme. K tomu se potom vyjadil aj Guardiola, ktorý povedal, že čítal to, čo si on o to myslí, že je to OK, že nás informuje o tom, že čo urobí, s tým, že vlastne Julian hral dost a že ak chce hrať moc alebo viacej, že je to v pohodě. Ale že o tom musí popremýšlet a o tom nás informovat, tak je to zvláštní Guardiolu, Guardiolů, vlastně, že by nic nevěděl. Ne, za, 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 mě, za mě nebylo zvláštní. Jakože já jsem ne. to pochopil teda tak, že prostě on nás informuje, on nám řekne svoje rozhodnutí, pokud chce zůstat, my ho rádi udržíme, pokud hmm. nechce zůstat, může odejít. A co že, že, že je to ten čistě na Že chce hrát víc. A já jsem si tak zbežně zrátal prostě tu jeho minutáž a on tam mm -hmm. mal skoro 3200 minut. Jako ne, to ne. chápu. To je, je, je ne extrémně to vela. Je, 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 ale ono to není o minutáži. On to tam i sám, Alvarez, jakoby... Jako věm, Víš, že prostě to není o minutáži, to je o tom, že on hrál nonstop dokud se ne, Kdyby se nezranil Kevin, tak on má o polovinu minut míň. To je první věc. Že on má ty minuty kvůli Kevinovi a když se hrály ty velký zápasy, tak on už tam nedostával ty příležitosti. Ale v prvním 36 to... zápasů, vím, že budu z lavičky a tak dále. A tak no, ale je stále jako minutáž 3000 plus v Manchester City, je podle mm -hmm. mě velmi dobrá. Ne, jako to jednoznačně jako je, to jednoznačně, ale je to prostě zaviněný tím, že půl roku Kevin nehrál. Když, když se podíváš na. Kdyby se podíval kámu na minutář v první polovině sezóny a v druhé polovině sezóny, tak uvidíš podle mě diametrální rozdíl. I tak je 3000 tisíce hrozně moc, a, a na, na druhou stranu souhlasím s tím, že být v situaci Ke um, Alvareze v žádném případě neodešlo. Absolutně no chance. Vlastně. Jakože vzhledem tomu, že Kevin za rok končí v City, tak kámo by byl blázen, kdyby odešel Alvarez. Jemu stačí si počkat ještě rok a tu další sezonu může, může bojovat. Samozřejmě otázka je, jestli nechce hrát v útoku, jo? ale minimálně na tu pozici u, s Kevinem, nebo za Kevina, tak uh, tam může být jako velmi silný kandidát. No pojďme si úprimně, jak se v útoku, tak může chlapec na to rodno zabudnout. Souhlasím. No víš, jako to, tak to... No jo. To, to může, chci ale... Mm. Já samozřejmě cestavit, může jít někam cestavit. do Itálie, do AC nebo něco takového, ale, ale jako určitě ne v těch top, top týmech. No. Ale no, když pozerám si Luky minutáž a mm. v té Premier League je to fakt hrozně vela. On tam... Mm. No, v nominácii byl 38krát, to znamená v každém zápase, dvakrát do zápasu nenastoupil, konkrétně to bylo v zápase s Arsenalom a s West poslední posledný zápas. Mm -hmm. uh, 5krát išel na ihrisko vlastně z lavičky, z toho mm -hmm. vyplýva, že tam má 31 zápasov Luky v základné jedenáctké, v lige. To je masakr. To no je masakr. masakr. No. Mm -hmm. Oko, ale, možno ale on počkej, myslí prostě že... ligu majstru ne. alebo něčo no, no, ale no, 31 zápasov hlavně... v základné 11 jakože no to je, jed, to je jednoznačně hrozně moc jenomže uh, on kromě Kevina byl zraněný i Haaland mm -hmm. a docela dlouho jo má to i zápasy na hrotě má to i zápasy na Víš, mm. takže jakoby ono, ono fakt je to ovlivněné těma zraněníma a v momentě když šlo do tujího, tak Alvarez ne, ne že nehrál v základu ale nebyl ani mezi prvním náhradníkem nebyl ten, kdo půjde první z lavečky, víš? Takže on tam potom v těch, v těch důležitých zápasech, když se, když se podíváš nevím, na ty, na ty ligy mistrů, nebo i, i vyplývá to, že víš, že nenastoupil do dvou zápasů, a byl to zápas s ze Hemem, nejdůležitější zápas sezóny, nebo ne nejdůležitější, ale prostě víš, že poslední, a potom zápas s Arsenálem. Jak kdyby dva nejdůležitější zápasy. Pozorám ligu majstrů, uh -huh. uh... V Ligue mistrů má 90 minut proti Crvenej zvězdě 11 proti Lipsku, 18 Tí, kockney, kockney proti Young Boys. Tu vyřazovací část smrtně jenom, jakože čtvrtfinále a dál. S ale v Lige mistrů v minimálně skupinové fáze nehrál vela, byl tam trikat na lavičce, ale to se zase dá chápat, protože si ty malé skupinu poměrně jednoduchu a prostě oni ho potřebovali hlavně v Ligue město Kevina. Mm -hmm. Má proti Kodani zápas 90 minut, potom má zápas proti Realu Madrid 3 minuty a potom má zápas proti Realu Madrid 30 minut, čo se vypadlo. Mm -hmm. Mně mm. osobně to aj tak přijde strašně málo, že prostě Alvarez hrozně špekuluje. A s tým, že vlastně chápem, že zranění Haalanda a Kevina jsou dobré pointy, ale prostě mm -hmm. on tam prichádzal s tím, že ty tí hráči tam jsou. Víš, jakože, že on, on vedel, že je tam ten Haaland, že přijde ten Haaland, že... Jako, jako Byl zraněný, ale hrál, so... bolí zraněný, ne... ale on hrál fakt extrémně vela. Ne, ne, já s tím Chceš hrať proti Realu Madrid, dobré, toho možná nasralo, Chceš hrát proti Arsenalu, ale zase mi to nepřijde, že by vysloveně každý zápas nějak seděl. Když keď, keď je, hmm. na, je nahněvaný, že nehrál proti Realu Madrid a zápas proti Arsenalu, mně to přijde jako, že. No, tak je dost Že, Já si myslím, že on si uvědomuje, v jaké je pozici. A víš, že minulý rok byl nějaký, já nevím, ve 12. nebo 13. ve zlatý míči. Má obrovský hype kvůli mistrovství světa, hraje v základu Argentíny. A on si tohle uvědomuje, že ty týmy o něj mají zájem a že kdyby šel do Paříže, tak dost možná je v základu. Nebo chápeš? No, ale mě z mýho, ani pohledu tam v základě, víš. tak, Takhle, z mýho pohledu by stejně nebyl v základu v Paříži, jo. Ale ale v jeho očích to tak může, může působit. Hmm. Víš, jak to myslím? Jo. Že on by přišel, on by přišel okay. tak, že by prostě bojoval o základ tam, já nevím, je tam Kolomouány, Gonzalo Ramos a tak dále, on by s ním bojoval o základ. Mohl by skončit v základu, mohl by skončit na lavice, v jeho očích by třeba byl jakoby v základu, a, ale za mě by tam stejně dlouhodobá jednička nikdy nebyl v útoku. Mm -hmm. Jo, takže, jo jasná, že takže, takže, já si spíš myslím, že on si uvědomuje jako svoji pozici tý i marketingové síly, protože Alvarez je fakt hodně jako pušovaný a, a podle mě se toho jak kdyby snaží, snaží, prostě využít. Ať už pro lepší smlouvu v City, nebo pro pravidelnější hraní právě v City. Ako využít, a nebo s, tím s tím souhlasím, že se asi z toho snaží něco vyžímať, ale príde mm. mi, že aj tak mal velmi dobrou pozíciu, velmi silnú pozíciu a nevidím dôvod, že by mal odísť. OK, táto sezóna možno bude iná, že možno sa Kevin nezraní, možno hál a potom fakt možno bude hrať menej, ale mm -hmm. sťažovať se na to, že som hral málo, keď hral strašne veľa mi príde, jako taký nezmysel... Že ja som prostě... no? Počkej si tu jednu sezónu a uvidíme, že koľko budeš hrát. Halan sa možno nezraní, Kevin sa nezraní, budeš hrát málo, odídeš. dajme tomu. Ale po této sezóně, jakože, nevím, mě tam nepríde nič také. mňa si musíš hlavně uvědomovat, že si v Manchester City, který vyhrál 6x ligu za 8 rokov, vyhrali treble, jsou totálně dominantní, tak si musíš uvědomovat, že prostě nehráš každý zápas. A Gundogan nehrál každý zápas, pamätáš si jeden čas? On pol roka seděl prostě i Bernardo uh -huh. mal období bez formy. To se to sa bežně děje prostě. Mhm, uh -huh, uh -huh. Ne, souhlasím s tím. Je to pravda. No, takže já jsem z toho trošku jako taký, že je to působí na mě tak jako by bylo taky trošku uplakanček, no. <laughs> mm, na, mě, na mě to nepůsobí uh -huh. jako uplakanecky, na mě to působí, takže z toho chce vyždímat maximum prostě, no. Mhm. Uh mhm. -huh, uh -huh. No a môžeme ísť možno ďalej na inú tému, ktorá tiež tak trošku rozvírila vody, aj keď to už bolo vlastně behom týždňa trošku popreté, ale taktiež je to veľmi zaujímavé a súvisí to s Barcelonou a to je kauza Vitor Roque, kedy o Vitora začal bojovať Al-Hilal, alebo v všeobecnosti môžeme povedať Saudská Arábia, s tým, že oni ho mali na tom shortliste a oslovili vlastně Barcelonu, ktorá podľa správ Fabricia Romana bola otvorená predaju. S tým, že asi nejaké 2-3 dní bolo okolo toho relatívne ticho a čakalo sa na to, že ako sa vlastne rozhodne teda Roque. Mm -hmm. Potom prišli správy o tom, že on sa rozhodl, že teda tu ponuku Al-Hilal nepríjme. S tím, že teda Al-Hilal má tam nějaké ďalšie, ešte ďalších hráčov, takýchto mladých vyhliadnutých, ako potenciálne alternatívy. Mm -hmm. Ale Luki, už len vo všeobecnosti to, že o tom Barcelona uvažuje, nepríde ti to Barcelona, ako... I on, i on sám on. uvažoval. Ti to nepríde ako také, že že veľmi, neviem, vtipné a ještě Ešte možno v súvislosti s tým, keď si spomenieš na odchod šavího, no. <laughs> že <laughs> prostě <laughs> jeden z dôvodov, <laughs> medializovaných dôvodov bylo to, že prostě to že sám sa agent sa že asi chceli, aby hrával viacej. No, Minimálne medializovaný důvod, prečo odchádza Šavi, bol z časti aj ten, že vy to roke prejde mm -hmm. mesiac a tu se hovorí o tom, že vy to možno odíde, že vy to Roque... <sniffs> že ho možno musí a predek, aby vylepšili svoju finanční fair play, tak ako na těba působí mm. tato kauza, lebo ja jsem z toho maximálně opět, že cirkus Barcelona prostě. Extrémně zvláštně. extrémy zvláštně. A, a jakože co mě nejvíc z toho šokuje, je to, že se jako náhra, nebo že se řeší, že by měl přijít Dani Olmo do Barcelony. K tomu To dostaneme. je tak absolutní bullshit, který zase se lidi v sech uh, poserou z toho, že ho tam budou chtít. Ale kámo, Dany Olmo, v tom, kolik má Barcelona záložníků, jak kvalitní mají zálohu, což je asi to nejlepší, jako co mají. A s Niko mají s Keď Když přijde Niko, tak je Rýdelník. Přesně, přesně. Tak přivíst tam dalšího záložníka za 60 milionů, když. Uh, prostě tady bojují o, bojujou o, každý, o každý euro, tak přivíz hráče za 60 milionů, který ani, jako za mě ani není lepší než ty, který tam máš, za mě jako posadil by Dani Olmo, posadil by, by buď Pedriho nebo, nebo De Jonga, za mě ne. Jedině pokud by byli zraněný nebo neměli jako nějak extra formu, ale za mě prostě není lepší než Pedri nebo De Jong. A to nezapomínejme, na to, že tam je Gavi a je tam Gundo. Mm -hmm to je, ta záloha je neuvěřitelně nabitá, je tam přetlak jako prase. Od 6 ne... je to brutální Jo, kdyby ty hráči nebyli často zranění, tak už takhle jsou nespokojení, protože nehrajou, protože jsou extrémně kvalitní. Ale jak jsou zranění, když ty dva, tak stále tam je další, no, dě, jsou tam další no, dva, prostě. No právě, no právě, <laughs> oni, když jsou zranění, tak to je jediný důvod, proč se v Barce ještě nehrotí, že někdo z nich chce odejít. Mm. Ale protože v momentě, kdy, kdy, celý rok budou všichni čtyři zraně, uh, zdraví, kámo, tak tam budou prostě boje opozice, že ten chce hrát víc, ten chce odejít a, a někdo z nich určitě odejde. Protože a ty tým, hrači že... jsou brutálně kvalitní. A ještě tam přivíz dalšího hráče za 60 milionů, mě přijde tak úplně off. A ještě to řešit tím, že pustíš útočníka, jakoby Rokeho, a přivedeš tam jako Olma, tak co, jako tam bude hrát v útoku ten Olmo, nebo co? No a hlavně přijde, hlavně přijde. Když dal 3 prostě. tři gola na euro, tak vole bude v útoku, to ty vole. No ako, je to jediná asi varianta, ale zase neverím tomu, že Flick posadí prostě a bude hrát s olmom v útoku. K tomu absolutně neverím. Ja mám, je to absolutní bullshit jako olmov v útoku. Jako, no, no jasné. Ako na si ho ještě člověk vie nějakou představit. nie je to ten typický křídelní, kterého my jako preferuje. No, ako, já ja vím, že ty nie, máme tých priamočiarych křídelníkov, ale prostě mm. hrá se aj takto. Ale mm. na druhé straně tak Očekává se, že príde Niko. Je tam prostě stále ešte z lavičky ten Ferran. Nevyjasnená je budoucnost Fatiho. Prostě sú Raphina. tam Gavi tam môže odohrať, Rafinha tam. Prostě sú tam krídelníci. Tak mm -hmm. kupovať Olma za 60 prostě na na ľavé krídlo, keď si ešte stále nevyriešil prostě odchod Buskejca a jediný hráč, který si tam priviedol je prostě Oriol Romeu. Mi príde ako fakt mm -hmm. šialené. Každopádně pojďme ešte na toho Vitora rokého, Čo si myslíš, mm -hmm. že prostě sa udeje? odíde? Hmm, kámo, tady vůbec nevím. To fakt bych totálně střílil od boku, jakože, jestli si mám úplně random typnout, tak asi si myslím, že spíš zůstane. Hmm. A nemyslíš si, jako... že se uvažuje o jeho predaji právě proto, že je to jediný z těch hráčů predatelných za velké peniaze, kterého reálně ani někdo chce? Protože v souvislosti s Barcelonou sa dlho hovorí mm -hmm. o tom, že niekto musí odísť, aby sa vylepšila finančná fair play. Laporta povedal naposledy, mm -hmm. že finančná situácia sa vylepšila dobre, že jsme veľmi blízko k tomu, aby sme opäť fungovali v normálnom režime a že teraz Barcelona vie podpísovať veľkých hráčov ako kedysi v minulosti a že objasníme našu situáciu finančnú veľmi, čos, veľmi skoro. Každopádně jeden predaj by mohol být ako plusovým bodíkom a ja, kto kúpi Frenkyho? Kto kúpi Araucha? Mm -hmm. Kdo no koupí hlavně... Rafínu? Mm -hmm. Prostě ten, fakt, že Čivý Roken je jediný, kterého může. Já, já, já si myslím, že Rafinu by určitě někdo koupil. Otázka je, jestli on bude chtít jít. Ale myslím mm -hmm. si, že v případě, že přijde Nikot, tak odchod Rafíny je relativně reálný. Otázka samozřejmě, jestli on bude chtít, ale myslím si, že v momentě, kdyby přišel Nikot, což se stane na 99%, tak ten odchod rafíni. Je se minimálně začne řešit. Uvidíme, jestli on si řekne, hele, zabojuju ještě rok a půjde potom, a nebo si to řekne hned. Ako já osobně bych si Rafinu nechal, protože já bych nechcel mať na své straně všetky karty na 17 ročnom týpkovi. A já prostě Jamala milujeme, miluji, je neuvěřitelný, je to fakt hmm. geniální hráč, geniální futbalista, ale nechcel bych mít postavený, postavený útok iba na 17 ročnom futbalistovi. Uh -huh. A já s tím souhlasím, že bych si taky nechal Rafinu. Otázka je, jestli on bude chtít být v pozici náhradníka za Jamalem. A za Nikem. Mm -hmm. Protože on ví, že, jestli, že on je jasný náhradník. No. V momentě, jako kdy oni dva budou hrát, tak prostě jakoby... a otázka je, jestli on to bude chtít. Víš, protože to není jenom o tom klubu, ale je to i o tom, jestli ten samotný hráč to vlastně bude chtít. No. Takže... takže Takže, ale jako aby jsme se vrátili k tomu um, rokemu. Mm -hmm. Tak jakoby teoreticky vlastně jako hráči, který bar se může prodat, tak je právě buď ten Rafinha, nebo ten Roke. Ale jako kdo potom dál, no, protože Araucho je prostě často zraněný a pochybuju, že ho někdo koupí. A ty spekulace s hodně... 100 milionů, Bayern Nicho a podobně, to, no, to podle mě bylo hrozně mimo. To je úplně off. Uh, to podle mě spíš vzniklo normálně přímo z Barcelony, že mm -hmm. spíš doufali, že někdo přijde s takovouhle nabídkou. A už mají Kubarsiho, to tam vyšvihol v posledních ja. uh, měsících, takže podle mě stopera do Barcelony asi už ani uh -huh. A potom, co se bavíme o De Jongovi, tak jako s jeho platem, to je absolutně off. Tam jako jeho nikdo nekoupí, on nechce odejít. Ten, ten, tomu týpkovi nikdo nedá ani polovinu toho, co bere v Barceloně. Nikde jinde. Uh -huh. Ani náhodou. Ani náhodou mu to nikdo Možná nedá Možná Manchesteru, polovinu. ne? Ty by mu dal 350. N nedaj, kámo. Jakože 300, 300 pade fakt si nemyslím, že by mu to dali s tím novým vedením vzhledem k jeho zraněním. Mm. Jako, fa, jakože takhle, za mě by byl velký fail mu dát i polovinu toho, co bere v Barceloně. Já bych ho fakt nechtěl do United ani za polovinu toho, co bere. Zároveň i na skladbu kádru, jakože by, posadili, by posadil Koubího. Jako kde by tam vlastně hrál v United? Jakože pokud, jsem, pokud se to jmenuji divá čistě, jakoby, že fakt jako logicky, tak De Jong do United je úplně zbytečný hráč. Víš, jakože posadil by Koubího, nikdo to nechce, zbytečně, úplně zbytečně prostě, jako hráč o ničem, vůbec ho nepotřebujeme, potřebujeme řešit jiný posty. Za mě je, je to i tady úplně off a navíc s obrovským platem a ani za nás hrát nechce. Jo, takže no a v tomto to je... případě by ti to dávalo smysl, že kdyby byl rok jediný hráč, kterého vlastně můžu nějak speňažit za dobré peniaze, tak by si ho pustil? Dám příklad, kdyby mm -hmm. si musíš vybrat mezi tým, že buď ostane roké, alebo nepríjde Niko. Alebo odíde Roke a prý Niko, jako se rozhodněš? No tak jednoznačně chci Nika. Hej. Jakože pokud to je takhle, tak určitě, tak bych určitě jakoby Rokeho obětoval, ale to je případ Niko. Když mi dáš jakýkoliv jiný případ, tak ti řeknu ne. A keď to, že... to bude případ šestka? Lebo Niko zjevně přijde bez hradu na budoucnost uh, rokého. To jsem povedal iba jako případ. Že zkusme. A je to bude o šestké například? A o kancelovi? Kancelo určitě ne. Mhm. Mm Jakože ne, že by byl špatný, ale nechci obětovat Rokeho kvůli uh, kancelovi, když jako chápeš, máš na pravý obeka Kundeho, uh, takže prostě dokážeš, dokážeš to tam jakoby... Jako za mě kancel by bodol, podle mě. A právě tím, že ale já vůbec, že... Neří, ale já vůbec neříkám, že ne. Ale, ale, to já vůbec neříkám, že ne. Ale bavíme se o tom, jestli bych kvůli němu obětoval Rokyho. A to mm -hmm. odpověď je ne. Prostě nechceš obětovat takhle mladého talenta, ty nevíš, jak na tom bude ve, ve, skutečnosti roke. Ale prostě víš, koho za 60 milionů, jakože obrovský talent z Brazílie a teď ho tady obětuješ kvůli... prostě kvůli kancelovi, který ani neměl nějak extra dobrou sezonu v Barceloně za mě je odpověď určitě ne. Mm -hmm. takže, takže kvůli němu ne, pokud se budeme bavit kvůli Nikovi, tak určitě, pokud se bavím, budeme bavit o 600, tak... Jako já bych se zkusil najít takovou jinou variantu, jako za mě bych toho Rokého prostě nepouštěl, i zvlášť k, k věku Levandovského. Mm -hmm. Roke odohral v La Liga 319 minut, teraz v přípravě mal mm -hmm. dost nepodarený zápas, ale stále mi to přijde, že predávať hráča, ktorý hra 319 minut, akože súťažný v Ačku. Investoval si do něho veľké peniaze ještě ešte si ho konca priviedol skôr. On mal prísť až toto leto. A už toto leto sa hovorí o tom, že by mal odísť, keď on mal iba teraz prísť. Mi príde maximálne také, že ako možno tam je niečo, o čom samozrejme nevieme. Ja neviem, Robí problémy, nemá nejaký tú jak jak to povedať, pracovnú morálku alebo fakt tam je možno niečo také. Ale čisto, mm -hmm. když se na to pozrieme z toho, čo víme, tak predávať hráča, ktorého si kúpil v januári, s tím, že si to urýchlil a on má přijít až toto leto a ty už toto leto nějako rozmýšleš nad tým, že ho predáš, je totálně šialené. Totálně šialené. Ne, mm, jsem, no. Fakt, jakože... Nevím, jako zle výkony to je jedna věc, na druhé straně nějaký game time a podobně, by si, by si asi i Vito Roke zasloužil, a ne 319 minut, to jsou tři zápasy, Ako to, čo to je? Mm. To Bruno odohraje za dva, za dva zápasy tolik minut, víš, Manchester United. Tak <laughs> <laughs> to je... Ja, jako... jo, jo. No, každopádne, Barcelona aktuálne teda čaká na toho Nika, ako sa rozhodne. Malo by to být veľmi blízko s tým, že vlastne čakajú vlastne týmy aj z Premier League a čaká aj PSG. S tým, že vlastne všetci vedia, že asi preferuje tu Barcelonu a tu Španielsko. S tým, že vlastne Atletico Bilbao má připravenou aj novú ponuku, ktorá by mu dala ešte väčší plat, ak sa rozhodne ostať. Mm -hmm. On už má teraz ten plat poměrně velký na, na, Bilbao, vyše 200 tisíc týždenne ale údajně Bilbao ještě tam má nějaké rezervy a ještě musí vyšší plat. Takže aktuálně se čeká i na Nika. No a ty si už právě načrtl aj toho Danýho Olma, který vlastně sa těžně jako řeší do Barcelony. A co jsem tak hledal, tak to vůbec není napojené právě na Nika. Že to jsou dva separátne díly. Hmm. Co <coughs> mi přijde jako Totálne šialenstvo. Jako kámo, jako prostě, to je případ Griezmann. Velký <laughs> hráč, dobrá sezóna, velký hype, tak ho přivedem. A nebudem přemýšlet, kde bude hrát. Prostě je dobrý, jako přivedem. A kam, kam, by si ho vlastně dal v případě, že na prostě do Barcelony? <laughs> na lavičku. V základu nemá co dělat v Barceloně. Čiže Barcelona koupí 60 milionového hráče, aby byl na lavičke tak jako kam je zhodal ty, jakože koho posadí? Posadí Pedriho? Ne. Posadí De Jonga? Ne. Posadí Nika? Ne. Posadí Levu? Ne. Ninde hrát nemůže. <síc> D tak jako může za tebe? No nemůže. No? <síc> jakože, jakože... <síc> tak to je prostě, no. Tak to je, to je prostě fakt, jakože... Dobře, Pedri se může zranit, uh, uh, De Jong se může zranit, Gavi se může zranit, uh, a v ten moment bude hrát? Tak to, je, to jsou to super vyhliadky, víš. <laughs> ako, vím, že ti hráči se zraňují často, ale ako nechceš, to, nechceš to na tom úplně prostě postavit, že, se zraní. A víš, jako, že to uh -huh. je také... No, no, víš, jaké, no. <laughs> velký, velký, risk. Mimochodom, já už jsem si pozrel aj historii zranění Daného Olma a ty vůbec nejsou dobré, hlavně teda v posledních dvoch sezónách. V sezóně 2022-2023 tam mal dvě velké zranění, které ho vyradili teda na 20 zápasů dohromady. S tím, že v minulé sezóně mal další zranění, které ho vyradili dokonce na 29 zápasů. Hej, čiže to je 49 vynechaných zápasů kvůli zranění za poslední dvě sezóny. To je Danny Olmo. To, to, to už je fakt jakože. Když máš jednu sezonu plnou zranění, tak si povieš, OK, tak může se stať. Ale dvě po sebe, skoro 50 zápasov, mm -hmm. to mi přijde jako extrém. Je. To mi přijde jako extrém. Mm. A když se pozříkej na odohraté minuty, tak on má minulá sezóna 21 zápasov, 4 plus 5, 1400 minut v Bundeslige. A sezóna předtím 23 zápasov, 2 plus 5, 1200 odohraných minut. Vieš, akože mm -hmm. Tu sa Alvarez ťažuje, že odohral málo, ale on odohral mm. vlastně za... Jednu sezónu v Premier League více jako Olmo za dvě sezóny. Mm -hmm. Víš, jakože... že. No, Potřebuje Barcelona prostě... Potřebuje čísla. No, potrebuje prostě Barcelona dalšího zraněného hráče? Ne, kámo, tam, hele. Jediný důvod, proč se to řeší, tak je euro. Mm -hmm. Absolutně. No Takže bez eura by se tohle vůbec neřešilo. Uh, další věc je, že Dani Olmo měl do, nevím teďka, už mu skončila ta výkupka. On měl 60 milionů výkupku. Jo. Ale údajně Lipsko no, počkej, připravené počkej, počkej, počkej. No No právě, to jsem chtěl doříct. On měl 60 milionů výkupku, ale uh, výkupka skončila a den na to Fabrizio, že Lipsko je otevřený ho za tu cenu výkupky stejně pustit. Mm. Tak co, co o tom, jakoby, nebo víš, co to nasvědčuje. To není o tom, že toho hráči chtějí udržet a jsou rádi, že ta výkupka se skončila. Oni by byli mnohem radši, kdyby ta výkupka ještě byla. <laughs> víš, víš jak to, chápeš, jak to myslím? Já, já to mi, ale vážně, prostě, že když oni, tu kamo, oni, oni, hrozi, oni hrozně moc doufali, že někdo využije ty výkupky. Kam oni byli podle mě nejšťastnější, když se Španělsko dostalo do finále? Protože To, že se Španělsko dostalo do finále, tak myslím, že se o týden nebo o deset dní prodloužila mm. ta výkupka uh, daného. Jsou Takže vlastně? oni, oni byli podle mě nejšťastnější a úplně doufali, že někdo ty výkupky jakoby využije. No. Ako, ještě když jako... půjdem ďalej do historie, tak sezóna 2021-2022 odohrala iba 19 zápasov a 740 minut. A ty tu máš teraz ponuku mezi 60 a 70 milionů, že predáš Danýho Olma, to prostě chceš? Automaticky to pouštíš, jak ty, jako v Lipsku jsou nadšený, podle mě z toho. Mm -hmm. a, ní, a to nevrátí on... mi, že prostě on je dobrý hráč. A co samozřejmě, že je dobrý. Ale, jako, do Barcelony, Puh. let's go, let's go. Budeme největší hatery Barcelony opět. A přitom my tak právě, že pro ně chcem to dobře. Jakože já právě se na Barcelonu extrémně těším příští týden. kamo že... jest tam bude Olmo, nebo ne, je mi úplně jednou, že se nehrá nebude, takže já ja se na Barcelonu prostě těším, víš co? Myslíš, že Fánočka a Barcelony daného Olma? Jo, já ja nechlo... si myslím, že chci. Kámo, určitě. Drtivá většina, jo. Drtivá většina, jo. Jakože, myslím si, že takový ty, který na tím jako víc přemýšlí, tak jim jako dojde, že není dobrý mít jako osm hráčů na dva posty. Mm -hmm. Ale jako drtivá většina si řekne, jo, ten dal tři góly, tak to chcem. Mm. Na, euro, No jasný, mm. lepší střelec takže jako drtivá většina jo, ale to, ale to vůbec ne, není teďka myšlený na fanoušky Barcelony, to, to máš jakoby všude prostě. No jasně. každý chce nových hráčů, každý chce prostě tu no. takovou euforiu a podobně, mm -hmm. nějaké nadšeně. Přesně a, a vůbec jako tam není jako myšleno nad tím, že, že ten by se sem mohl hodit, ten sem a že jako není dobrý třeba přivádět další desítku, když máš Bruna nebo další pravý křídlo, když máš Messiho. Prostě... <laughs> To je jedno, prostě je to šikovný hráč, tak ho chcem. Mm -hmm. Preci, to, je, celý, takže... Veď uvidíme, co se, toho... se stane, to je nejlepší, víš? Úplně, uvidíme, co se stane, no, tak já už ti řeknu předem, co se stane, ale pokud se všichni zraní, tak rád nebude, A pak všichni, ty vole, Nem se nedaří, to je škoda. Jak s tím Griezmannem, kámo, víš, že ty vole, takový útočník a v útoku se mu nedaří. A jenom, že futoku hrál, vole, vlevo hrál tak pětkrát, vole. Mm. A ještě někdy v Reálu Sosiedac, tyvole. Vždycky takové to překvapení, vole. vždycky někde je překvapený, já jsem vždycky v šoku z toho, <laughs> Felix, je jsi ještě překvapený, že mu atletico nevyšlo. No, přesně. A, a Felix po třech letech. Ty vole, v atletiku vůbec nehraju útočný fotbal, ty vole. To nechápu, já chci jít pryč. A právě k Felixovi jdeme, protože máme tu takové dvě zprávy, které chcem teda prebrať. Jedna je Felix a druhá je Xavi Simons. Felix teda podle posledních správ uh, už trénuje vlastně v Madride, ale trénuje teda vlastně uh, odčleněný od skupiny a není žádná šance, že by vlastně ostal v Atlantiku Madrid, kterého chce teda predať, je napísané, že predať, že sell him. Uh -huh. On chce odísť taktiež. Uh, Barcelona, myslím si, že ta je už úplně zatvorená, s tím, že vlastně jdu po Nikovi, po Olmovi a po němkom každom. Čiže to je asi zatvorené, respektíve opäť možno iba nejaká hostovačka, čo by už Atletico asi velmi priadne nechcelo. S tým, že vlastne o jeho služby se zaujíma Aston Villa a konkrétne teda Unai Emery. Predstav si, že si Joao Felix, ako atraktívna pro teba bude Aston Villa na trvalý prestup? Uh, zajímá se o tebe někdo jiný? Mm, Saudská Arábia. Mhm. Uh -huh. Hmm. To je to, no. Hmm. Jakoby. Já mám potom druhou podotázku po tím, že a má vůbec nějaké jiné možnosti? <laughs> Takže to, to no, je to je to A to byla, to byla hned moje první, víš, právě proto no. říkám. Zajímá se o něj někdo? Ne? No. Absolutně, protože kdo by ho chtěl, kámo? Jako, my jsme, my jsme kámo, na Felixe tady vyhrocený už čtyři roky, podle mě. mě. kámo. Čtyři roky. Čtyři roky říkáme, že je k hovnu. Čtyři roky nám někdo říká, ne, to je dobré. že vypadá, že příští rok už to rozjede. Kámo, to, to nerozjede ani za další čtyři roky. Víš, hmm. jakože to je prostě to pro mě, to není zase žádný překvapení. Kluk je šikovnej, má, má, má určitě potenciál, pokud by hrál na desítce, a nebo jako second striker, nebo ve dvoučlenném útoku, tak věřím tomu, že, jakože on není za mě špatný fotbalista. Jenom teďka za, za ty roky už uh, prostě v hlavě už to prostě nejde, plus oni ho různě cpou na křídla na podobné nesmysly. Mm -hmm. Ale reálně, a další věc je, má obrovský plat, jo, má plat nějaký 3 kila nebo něco takového. Teda si ho nějak znižil, ne? No, on si ho snížil jenom pro Barcelonu. Mm -hmm. okay. on, hra, on hrál v Barceloně skoro zadarmo, jakože to on hrál v Barceloně fakt za drobný, ale jakože, jakože pro fotbalisty za extrémní drobný. Mm -hmm. jako, proto jsem říkal, že Felix v Barceloně nemůže být fail. Protože on si tak brutálně snížil plat a šel tam jenom na hostování, že Felix v Barceloně za mě nebyl fail, protože je stál tak málo, že to byl fajn náhradníka, squad player. Ale. ale... No, jasně. A hrál a hra, ještě ve finále dost. Ale... Uh... No, ale... Jo, dobrý. Uh... Uh... Strátil jsem nič. <laughs> jo, strátil jsem nič. Děkujeme no, vás... <laughs> Pivníkovi. No, to je jedno. Každopádně rozprával si o tom, že vlastně byl to pro nich dobrý deal. Jo, tak pro Barcelonu oni neměli co ztratit, to, to nešlo, aby to byl špatný deal, protože oni mu neplatili plat, ale teďka je realita taková, že on má jako ten plat velký a někdo mu bude muset jakoby, ty prachy dát, pokud chce, aby tam hrál. Jo, a, a za mě jako jediný východisko je, je Saudská Arábie prostě. Kde on, Jasně on zřejmě nemusí, nemusí chce jíst. Mhm. Ale myslím si, že nakonec tam stejně skončí, protože kam on buď v atletiku nebude hrát vůbec, anebo půjde do Saudské Arábie, kde aspoň Ale ty ho nechce, oni ho chcou predať, však on tam je no oslal ten gol proti atletiku, to je prostě, no. to je, to, tam jsou pro mě spálené mosty. Mm -hmm. No právě, ale jenom, že on nikde jinde ani nemůže hrát, kámo. Mm. nebo může prostě zkusit a řekne si, jdu do Astonville, přece jenom Aston Villa bude hrát ligu mistrů. A no výšak, dobré, výšak, Ale jak to, ale výšak, výšak to výšak... chodí ve fotbale. Ale že, jako víš, jak to chodí. kámo, on ti tam dá nějaký dva góly, zrovna dá gól proti někomu velkému. Vole, je to týpek, co dobře vypadá, vole, na hřišti vypadá, že hraje hezky. Kámo, tam stačí, aby jsem mu povedl nějaký, nějaká dobrá akce, nějaký hezký gól v Lize mistrů proti Realu nebo proti někomu a on po něm jako někdo skočí. Já jsem právě skoro taky, že podle mě to bude kliněc do rakvy. Že prostě pokud do Aston Villa, Aston to prostě Mm. Mm -hmm. že Aston Villa v této sezóně asi trošku dole uh, budou pro mě vysoko ale vysoko v Premier League je pr prostě prvá osmička hej, Věš, mm -hmm. jako to je vysoko mm -hmm. a že prostě nezažijari tam, protože tam budou mm. žijari jiní hráči, bude žiarit Watkins a tak ďalej, on tam nezažijari a prostě zapadne do takého už každýho bude mít zafixovaného jako prostě hráča, čo prostě zapadl do Aston Villa, ale nežijarel tam který tým mm -hmm. ti koupí z Aston Vili hráča, který nežiari, který je mm -hmm. len tak, prostě že, jo tak hrá, ale no nestojí to na něm. Nikdo ti tak jako, nekúpi. Jakože za, za, za mě by bylo nejrozumější, kdyby šel ti Saudské Arábie. teďka momentálně v jeho situaci tam furt dostane obrovský prachy, jakože fakt raketu, pořád. Mm -hmm. Ako čisto z toho pohledu, ano. Otázka že asi chce hrát fotbal v Evropě ještě, tak je stále mladý. Jo, kámo. A ale tam tak... už potom moc nemá na výber. Kamo, nevím, Jakože upřímně, že bys radši hrát do Aston Villa, anebo bys šel radši do Saudské Arábie za čtyřnásobný nebo pětinásobný päť, plat. Tak kamo, možno, možno, možno si on ještě fakt myslí, že ty Aston Villa, že ho to může prostě vystralit někde. Že jsou že prostě v Ligě hmm. majstrov, mají dobrého manažera. Eč, ešte to zkusím. Hmm. Ale kámo, keď mu to neví, už ani Vastonville, že k němu to, tak. nehovorím, že nevyšlo v Barceloně, ale zase úplně to, to nebylo nějaké. Nevyšlo, nevyšlo kámo, jakože čistě z jeho pohledu ne, z pohledu Barcelony to nebylo špatný, protože tam hrál prakticky zadarmo, ale z pohledu jakoby Felixe to v žádném případě nebylo dobrý angažma. Takže? Jako, jaký kedy byl by bylo dobré, kdyby ho ostal, že kdyby ho koupili, to by bylo dobré? Ne, tak jakože kdyby tam měl nějaký jako příspěvek, víš, jakože on tam na Jako měl... no, zači mal nějaký příspěvek. příspěvok. Na, na začátku měl, skvělý. No právě no, třeba tři zápasy. <gave> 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 Kolko tam máš? Já se jdu podívat, to... 7 plus 3 mal v La Liga. Za 30 zápasů, 1500 minut do hraných. No, to není nic moc teda. Hm. Hmm, to není nic moc. No. Jakože tam on no, měl prostě fakt dobrý ten první měsíc. Měl dobrý první měsíc, tam byl i gólový, jenom snad proti někomu dal dva góly, pak tam dal asistenci a on půlku těch čísel udělal za první měsíc tam. No, dva plus jedna proti Antwerpám no. dal, no. no. Tak to je ten zápas, co jsem myslel. Já <laughs> si že proti někomu dal dva góly Ačko a nevěděl jsem, kdo to byl. No. Mm. Když se tam se střelil Antwerpy, jakože mu gratulujem, byl by jakoby Velký král Belgický lize samozřejmě. To dal gol Betisu, asistenci proti Celta Vigo a tam to skončilo. Mm -hmm. mm. A dal gól proti Atletiku Madrid, který oslávil a zatvoril si dvere do Atletika Madrid. Cením. <laughs> Če je jeden z mála týmov, který by mu teoreticky čisto mal sedět. Teoreticky, na papíry. nie dělo, mu to doteraz, je malá šance, že mu to bude sedět v dalších rokoch, ale mm. že teoreticky mu to malo sedět. Já si myslím, že jemu by sedělo prostě Italská liga. Já si myslím, že jemu by právě sedělo uh, AC, by mu sedělo Výš, nebo No Inter, ne, protože tam mají Lautára, ale jak, jako kdyby i ten styl Interu, mm. kdyby třeba odešel Lautaro, tak třeba mm. jako, že tenhle styl týmu, ale. Ale myslím si, že Itálie by mu jako mohla sedět, jenomže Kámo v Itálii to za něho zaplatí. Jako o, no to čtvrtinový plát, kámo. a ještě musíš přijít zadarmo. A mi pověz, že kdo za něho zaplatí? A to nemyslím proto len, že ten hráč, že má hodnotu, ale to ako aká hodnota sa uvádza? To to je nezmyselná hodnota pri Felixa. Ten hráč prostě nemůže stať, prostě já nevím, že Atlétiko za něho budou se 60 milionů, alebo 50. na na to marketu má 30. To je reálne, ale víš si predstaviť, že Atletiko pustí Felixa za 30? Hmm, podle mě vůbec nemají na výběr. Lebo kdyby to bylo za 30, tak si vím představit, že se do toho může ještě někdo, jakože, pr pr pritrafiť. Ale víš, že za 30 to Italiani možno. No, Další, další problém, problém je plat. Je plat že hmm. on, i kdyby šel na polovinu, na polovinu svého platu, jo, tak má 150. Mm -hmm. To je i v Premier League kámo, že jsi jeden z líp placených hráčů v, v těch top týmech. 150 furt Neříkám, že jsi top top. Ale jsi jakoby v té lepší polovině. Mm -hmm. za to protože máš hráče, který hrají základu a mají třeba 120. Mm. Takže jako. No, já si myslím, že Saudská Arábie je pro ně cesta. Mm. Vydělá si to... hezký prachy, bude mít klid, tam bude za hvězdu. Mm. To asi on nechce, každopádně. Uvidíme, jako se kauza Felix nějak bude, bude rozvíjať, keď to mám takto povedať. No a necháme si už Xaviho Simonca a ostatné teda témy. Máme tu ešte Chelsea, máme tu Manchester United, máme tu Bayern Mníchov, máme tu ještě nějaký Liverpool, Real Madrid, máme tu kopu téme, ktoré musíme prebrať. Tak ideme už ale na Hero, aby sme tam opäť dali nejakých 45 minut, takže bežte tam Hero Hero, fotbal netradične, no a presúvame sa. Yes, yes, díky všem, kdo jste koukali, kdo jste poslouchali. Uh, ty vole, to je stejně nejlepší čas roku, je, protože jak zřeší ty přestupy. Už teď už to začíná být zase prdel, že jo? Prostě ten srpen od srpna už se to rozjíždí. Mm -hmm. takže, takže tak. Takže díky všem, kdo jste koukali, a jo, vidíme se příští týden u dalšího rozkecána. Zatím ahoj. Čau tě. Může ani si, že se v, Li v Liverpoolu ty problémy ukážu, a nikdo nepřijde? Lebo ten preděl a... nových sezón je hrozně, vždycky prostě dramatický skok v kvalitě mužství. Pravidelně zraněný, non-stop zraněný, už dvě sezony prostě hrá figu. Víš, takže i tohle může být jako trošku jako cesta jako o finanční fair play, ale obecně si myslím, že to prostě zkusí, nebo to zkoušej a jakože za mě tohle není špatná strategie. Potom, že spadly úplně, úplně dolů a postupně, víš, se to sekalo a to stejný i z United, kámo, jakoby doteď tam furt chtějí chodit top hráči ale to taky víš, kdyby to bylo, že další dlouhou dobu, tak už by se taky změnilo.